Čau, já jsem Nakufal Hover, tohle je můj brácha Kája. Vítejte u dnešního videa. Dnes se vydáme na nějaké spoty v okolí a zaskáčeme nějaké bomby. Jsme na prvním spotu, kde jsou takovéhle pěkné préca. Ano. To nevyšlo. Tak pojď. Skoro. Takže já se skočím asi tady. Pojď. První je normální a potom se tam chvilku zastavím a... A ještě jedno. Krása. Potom asi akorát potom ještě skočím tam. Pojď. Skoro. Skoro, no. Zkus ještě raz. Druhý pokus. Musíš z té nohy se odrazit takhle. Počkat si a potom vykopnout nohu. Dobrý. Pěkně, pěkně, pěkně. Ale ustal jsem to. Tak výměna. Já půjdu na side do prece. Říká pravej. Vidíš? A už jsem to má dostat. Má to. Jo, no. Počkej ještě. Pojď po třetí, po tady skoč, pojď. Do preca a potom se to dozadu do preca, ne? Tak mohl to jít, že? Do preca. Ale chci být na teďka. Teďka do preca, ne? No, ty to neskočíš. Jo, pojď. Mám to. Ty. Spíra. Já to kazím. Jo, kazíš to, představ si. Forsajdy. Fuj, jsem se nakrmil. Tak to mám 360. Ale jsi se mlíkalý. Dobrou chuť. Měl dobré jídlo.
jsem měl volat. Chytlo se mnou. Go. Máš to? Já jsem tam v ruce. Teď to tam. Bys dal taky malý prec, prosím tě. Jako já si trošku... No je to o strachu. Se bojím. Je to o strachu, no, jenom. Zkus první vedle. Fakt ti to pomůže se strachem. Vedle zkus, tady vedle. Tady. Hej, teď uklouznu úplně takhle. Ne, vrdlajs. No vidíš, pohoda. Úplně dál. Dobře, a ustát. Skoro. No jak to ustávat teda nebudu. Ale jo, pojď. A nepros! Tak já to zkusím naposledy. Šikula, šikula. Tentokrát to dáš už. Teďka to bylo úplně pěkně na špičky. No tak pojď. Počkej, dělal jsem 300 šedej někde na zemi? Jo, dělal. Jo, vlastně, makej. Ustal to, ustal to. No, a to je 108. 100? Co? Vlastně. Proč? Protože se pohodí. Jo, dal sto. Dal sto, Rudio, vadí, Rudio. A potom 540, potom 720. 540 je Rudy. Pojď. Jo, dal sto. Dal jsi to? Tak ale tohle je poslední a jdeme pryč. Prosím. Neže? Jsme tu zas. Ej,
Tak jo, jdeme na to. Mám, pojď. Tak pojď. Tak makej. Teď. Mapo. Yes. Kurně, jo. Počkej, já jsem to netočil. Pojď. Skakej. Jo. Přesto bys ty mohl dát potom salto před. Aha, to je byla hnus. Já to rozkusím. Počkej, jas. Naskočil jsi to. A ještě jednou. Protože jsem úplně padá. Teďka ti to udělám i pár kvůl. Viděl jsi to, jak jsem tam úplně padal do toho trní, tak jsem rychle skočil. Pojď. Jdeme na to. Ne, pár kvůl nejde, protože tady toho nejde. Tak aspoň to udělí pěkně nic. A to bude... Prostě nejde, já ti více neskočím. Víte, to je na poslední spotě, který je v podstatě 10 metrů od našeho domu. Protože to je drsný, pojď. Můžu? Skoč to, jo? Drsný. A teďka nějakou flow do toho. A ještě na druhou stranu. Počkej, to udělám tohle. Au. Kde se zbouchl, prosím tě? Nejen bouchl, já jsem se řízl. Dobře. Tak to je fajn, tak pojď nahoru. Napadá tě to, co mě? Ne. Aha, puh. To jdu zkusit, počkej, podrž. To jdu zkusit, ale já. Podrž. Bacha, počkej, já ti to udělám. Já ti to udělám, bacha. To ne. Říkám ti, že to nedáš. Skoro! Dobře. A ty to nedáš, to vůbec nedáš. A já ti to prostě skočil. Okej. Tak jo, já ti to udělám ještě jenom ty svaly.
Víš, jak jsem v tom dobrý, umím to teprve druhý den a už ti skočím tady tohle. To není druhý den, ale jo. Takže první? Ne, to je tak čtvrtý, myslím. Skoro. Dobrý. To udělej potom do flow. Viděl jsi to? Jo. Dobře. Yes! Tak pojď celou. Tady a tady. Pojď. Pojď. To bylo přitom. Šikula. Dáš. Musíš mít hodně. To musíš mít hodně naposované nohy. Fakt, já jsem to musel cvičit. No. Dobrý. Pojď. Škola. Pojď. Dobrý. Ještě naposledy? A víc. Víc to napál. Můžeš to víc napálit. Teď to dá tak na půl. Máš to? Dobře. To máš tak 8 stop. Ošoupej si boty, ať ti neklouzu tak moc. Máš to? Dobře. Šikula. Zkusím tu ještě skočit pár věcí. Jsem mi skákal tak před měsícem. A jsem už dost unavený, takže to bude asi zajímavé. Ani ne. Já už jsem taky unavený. Teďka jdem. No pak, kurka. Slyšíte? Bracha bude improvizovat. Tak pojď. To bych to mohl skočit. No tak ne. Konec. Skočím si poslední prec. Ustatý. Ustatý prec, co? Má to! Děkujeme za zhlédnutí, nezapomeňte na odběr, zvoneček, ať vám neunikne žádné další video. Uvidíme se u dalších videí, čau. Čus.